Jak jste věřili ve svobodu? A zbyla z ní svoboda obchodu, to jest podvodu. Zalít podvodu a tam utopit byste se měli. Vy, co jste na Václaváku v nadšení vyváděli. To, co jste chtěli, jste dostali. Zas vám akorát nasrali. A rvát vlasy by si měl pan Havel, jak to s váma sválil. Přátelé, pravda a svoboda musí zvítězit.